Dragošima Retro Gamer, dobrý den, dobrý večer, dobré ráno. Jsem tady v takovým staro-novým retro kafe. Rozhodl jsem se vrátit se ke kořenům a odprostit se od toho, čím jsem se stal. Takže Kagoshima Retro Gamer je zpátky a já doufám, že od teďka se uvidíme každý týden s nějakým kafem. Ať už je to, já jsem si říkal, že by nějaký černobílý kafe bylo na místě, asi abych tak nějak to uvedl, ale toho bylo dost, takže se dneska budeme držet zase nějaký tý retro scény, retro historie. Připravil jsem si téma, který mám dlouho rozpracovaný a pokusím se ho dneska nějak dát dohromady, nějak to sformulovat, i když to asi bude divoký, ale to už se nedá nic dělat. Dneska jsem si připravil materiál vlastně, budeme si povídat o jedné hře, ale vlastně budeme si povídat o spoustě věcí kolem, protože je to všechno spojené, jak se říká, spojené nádoby. Takže se do toho pustíme a vrátíme se do roku 1983. V roce 1983 v Japonsku vyšla arkáda Zebius. Myslím, že u vás, ono se píše Xevious, asi určitě znáte. Já budu říkat japonsky Zebius, abych to nevyslovoval nějak blbě. Takže v roce 1983 vyšel Zebius. Musím říct, že tahle hra byla poměrně, nebo podobně prostě revoluční a zasáhla Japonsko stejně jako tenkrát, když vyšel Space Invader. Opravdu to byla neskutečná událost. Ta arkáda se stala neskutečně populární a ta hra sama o sobě, on ji teda vytvořil Masanobu Endo, slavný Masanobu Endo, ale nebudeme se dneska bavit o Masanobu Endo, budeme se bavit o spoustě jiných věcí. A ten Xevious, teda Zebius, byl skutečně obrovská událost. Současně taky samozřejmě Zebius hned vyšel na Famicom. Hned jak to šlo, tak udělali předělávku na Famicom. Nintendo tím chtělo podpořit prodeje Famiconu a musím říct, že se to skutečně povedlo. Když jsem se bavil v podstatě s kýmkoliv z té doby, ať už to byli vývojáři, ať už to byli hráči, ať už to byli ty nadšenci herní, jo, a to, tak Zebius všichni chtěli samozřejmě domů, protože ten Zebius byl takový dost žrout peněz, jo. To byla střílečka, kde prostě opravdu jste, je třeba zvláštní, že ta hra je hrozně populární. No, zvláštní to není, ona to byla první vlastně takováhle střílečka, která tenkrát vyšla na Famicom, takže na tom Famiconu samozřejmě to nemělo konkurenci v té době, jo? Takže všechny konkurenční střílečky, které známe dneska samozřejmě na Famicom, tenkrát ještě nebyly na světě. Takže ten Zebius byl první taková jako opravdu bombice a hlavně tím, jak to bylo hrozně populární v těch hernách, tak každý chtěl ušetřit peníze a říkal si, hele, mít doma Zebius, to je pecka. Ale od té arkády, začněme u té arkády. Ta arkáda, když vyšla, říkám, prostě v hernách to zvedlo obrovský zájem a ta hra byla zvláštní tím, že ona vyvolávala, nevím proč, a vyvolávala u hráčů takovou euforii a všichni hráli, všichni jako studovali a vymýšleli si, hodně si vymýšleli, dokonce Masanobu Endo tenkrát nebyl úplně nadšený z toho, že vznikaly různý jakoby lži, jo, že když uděláte tohle, tak se stane tamto a musíš tam a potom se dostaneš do speciálního světa, což prostě nebyla pravda. Ale prostě ono to bublalo a bobtnalo a ty lidi byli úplně, ale úplně v laufu z toho. Opravdu ta hra, ta neskutečná hra. Já osobně jí moc nemusím. Uznávám ji, líbí se mi, je skvělá, ale já na střílečky extra nejsem a zrovna k tomu Zebiusu jsem nikdy nějak jako nenašel úplně cestu. Hrál jsem to samozřejmě xkrát, mám to doma, ale není to teda úplně hra, kterou bych nějakým způsobem miloval.
Ale chápu to, prostě v té době samozřejmě já to nezažil, takže chápu, že tenkrát to musela být obrovská událost a že to samozřejmě vyvolalo obrovský zájem. V té době samozřejmě se všichni scházeli v těch hernách večer, nebyl internet, nebyl Facebook, nebyly žádný takovýhle komunikační způsoby, asi mobilní telefony taky ještě nebyly tak, jak, nebo jestli vůbec byly. Takže v těch hernách se zapisovalo do takových notesů, tam byly takové jako deníčky, každý hráč něco připsal, prostě dávali si různý tipy, setkávali se tam jak vývojáři samozřejmě, tak ty hráči. Proto se tam v podstatě už tenkrát setkal vlastně autor Zebiuse, ten Masanobu Endo, se tam setkal s Satoshim Tajiri. A o Satoshi Tajirim dneska vlastně bude řeč především. Já bych chtěl říct, že Satoshi Tajiri v tenkrát, jo, to byl prostě kluk, který nějak ho nikdy moc škola nebavila. Prostě po práci šel do herny, zajímal se o ty hry hodně hluboce, což bylo super v tom, že on potom, když se stal vývojářem, tak vlastně to bylo něco úplně jiného. Když máte nadšence, který hrál X her, prostudoval je, vydával časopis, jo? Časopis se jmenoval Game Freak. A samozřejmě ten kluk byl velký nadšenec a tím, že se teda později stal vývojářem, tak vlastně byl nesmírně nadaný a byla to jiná cesta, než když jste pracovali v nějaké společnosti, tenkrát třeba v Capcomu, oni vám zadali nějaký úkol, jestli to museli naprogramovat, jestli to museli udělat a to, a kolikrát to byla fakt jako práce, jo, práce. Ale když máte nadšence, který si může udělat hru nějakou, kterou on sám uzná za vhodný, je to samozřejmě jiný přístup, jiný výsledek. A v případě Satoshi Tajiri šlo vždycky o neskutečný pecky. Ale v tom počátku samozřejmě byl jenom nadšenec, dělal ten časopis. A já bych chtěl říct vlastně, jak jsem uváděl, nebo někde jsem to psal, možná, že to je v titulku tohoto videa, proč vlastně Xevious byla cesta k Pokémonům. Samozřejmě, že všichni asi víme, že Satoshi Tajiri je autorem Pokémonů, který samozřejmě vznikly až později na Game Boy, ale ten Satoshi Tajiri už vlastně v té době, kdy chodil do té herny, tak měl první zářez, udělal hru, svůj první, a s tou vyhrál nějakou soutěž, jakoby, kterou vyhlásila Sega tenkrát. Takovou nějakou asi, já nevím, nadšeneckou soutěž, udělejte hru. A on to tenkrát vyhrál. Ta hra nikdy nevyšla, což taky jako potom zpětně si hodně jako lidi říkají, že ta Sega vlastně přehlídla neskutečný talent. Ale samozřejmě já jsem tu hru neviděl, nevím, jak vypadala ta první hra. Nikoho nenapadlo, že z toho kluka bude to, co z něj samozřejmě později bylo a dodnes je. Satoshi Tajiri je legenda. Ale v té době prostě to byl fanda her a ten Zebius mu vlastně poskytnul finanční, takové jako první finance na to, aby vůbec mohl přemýšlet o tom, že bude vyvíjet hry. On totiž, jak měl ten časopis, ten Game Freak, tak udělal speciální číslo, že tenkrát někdo Zebiuse dohrál, nebo prostě byl specialista, který fakt to zvládal neskutečně. On dokonce Masanobu Endo tomu moc nevěřil. A tady ten člověk mu poslal prostě videokazetu nejspíš, že jo, tenkrát, a tam prostě opravdu mu natočil, jak ten Zebius jakoby dohrál, nebo jako prostě vyčistil, jak se říká. Masanobu Endo byl překvapený a tady ten kluk zpracoval prostě opravdu detailní materiál o té hře. Opravdu to tam rozebral do všech detailů, prostě ty mapy nakreslil, všechno. A Satoshi Tajiri vlastně tohle všechno, ten materiál vlastně převzal od toho člověka a vydal speciální vlastně vydání toho Game Freaku, který byl věnovaný čistě Zebiusovi. Když to vezmeme, tak tady ten fanbook Zebius se prodalo 10 000 kopií. 10 000 kopií prodal a jedna stála 300 jenů. To znamená, že on vydělal 3 miliony jenů, což je na český peníze asi 600 tisíc. 600 tisíc v 18 letech. Jako, to je super, to je super. A on samozřejmě ty peníze investoval do toho,
že se rozhodl, že udělá vlastní opravdu pořádnou hru a prostě pohraje si s tím. Udělá hru, kterou by si rád zahrál, udělá ji poctivě a opravdu to byl ten start, dá se říct, Satoshi Tajiriho. Super. Takže nebýt Zebiuse, je možný, že vlastně ten kluk by neměl žádný peníze na to, aby začal vyvíjet hry, nebo jak by se jako s tím popral, nikdo nevíme samozřejmě. To je vždycky taková ta historie, jak by to bylo kdyby, že jo? Nikdo nevíme, ale díky tomu, že on měl najednou ty finance, tak samozřejmě on si nekupoval, tenkrát nebyly softwary, nebo že byste si koupili nějaký prostě příst nebo počítač jste si mohli koupit, ale on byl takovej opravdu jako filuta a domácí kutil a prostě opravdu nadšenec a on prostě z Famicomu si vlastně vyrobil takovej jako vývojářský kit, což je zajímavý. Samozřejmě, že nějakým způsobem začínal na Basicu, že jo, byl Famicom Basic a tohle a prostě opravdu si to dal všechno dohromady a začal vyvíjet svoji první hru, která dneska samozřejmě známá a populární jako Quinty. Takže ještě předtím, než teda se dostaneme k tomu Quintymu, abych nezapomněl, protože ono je toho dost, ale chtěl jsem zmínit, on samozřejmě, když dělal ten Game Freak, ten časopis, tak on nebyl nějak jakoby nadanej, že by dělal nějaký grafický ty a kresby a mangu a tohle, to tam nebylo. On dělal takový, opravdu tam překresloval ten pixel art. A další člověk, který je zásadní vlastně v celém tom příběhu a v celé té cestě Satoshi Tajiriho byl Ken Sugimori. Ken Sugimori taky mladý kluk, táta ho vyhodil z domu, on se tak jako potloukal, sehnal si pak nějaký bydlení, ještě neměl ani práci. A on teda podobně jako Satoshi Tajiri vyhrál tenkrát nějaký teda menší peníze v té soutěži u Segi, tak Ken Sugimori zase vyhrál samozřejmě manga soutěž. On kreslil mangu a vyhrál nějakou soutěž manga. Ta cena taky nebyla veliká, ale už měl aspoň na nájem toho bytu, takže si zařídil byt. Samozřejmě ty peníze mu asi stačily tak na 2 měsíce, takže musel si najít práci. A našel si práci v herně. V herně, kde čistil prostě automaty a staral se tam o to a vzpomíná na to, že vždycky, když to čistil, tak kolikrát ta obrazovka jak zmodrala, on se vyděsil a zase, když se mu líbila nějaká melodie u automatu, tak ji jako osolil a tak byl to takovej puberťák, no, takovej jako správnej typan. No a on jednoho dne narazil právě na ten vlastně na ten magazín Satoshiho Tajiriho a jako moc se mu to líbilo. Líbilo se mu to obsahově, to bylo super, ale říkal si, je jako ta grafika je fakt mizerná a kdyby to mělo fakt nějaký pěkný manga prostě obrázky, bylo by to jakoby poutavější a líp udělaný. Určitě by to mělo ještě větší úspěch a víc by se to prodávalo. A lidi by si k tomu našli víc cestu. Takže vlastně vyhledal Satoshi Tajiriho a domluvili se, že on by mu mohl jakoby pomáhat s tím časopisem, a že on bude dělat ty ilustrace, grafickou úpravu, titulní obrázky. Nakonec vlastně vydávali dokonce i nějaký jeho mangy a to. A samozřejmě vycházela i manga přímo Quintyho, když teda tu hru potom začali vyrábět, nebo když už ji asi měli, tak podporou té hry byly i zvláštní manga časopisy, které vydávali. Měli to fakt jako tady ty dva kluci, to, že se setkali, byla vlastně obrovská náhoda, ale pro retro scénu zásadní kus historie, protože tyhle dva prostě to byly vlastně praotcové Pokémonů. K tomu se ale dostaneme. Zůstaňme teďka v té době, kdy teda oni se poznali a začali dělat na té první hře, což byl ten Quinty. Satoshi Tajiri, herní fanoušek, vydavatel Game Freaku a Ken Sugimori, manga ilustrátor. Tady ty dva začali pracovat na hře.
Začínalo to tak, že oni vzpomínají, že v tom basicu, jo, to byly první práce, oni se fakt učili úplně všechno od piky. Takže první nějaký pokus prostě v basicu, jak Mario běhá doprava, Mario běhá doleva, super, jo, a to dokázali, byli nadšený. Takže ten vývoj toho se naučit s tím, jo, to muselo trvat strašně dlouho. Oni teda tu hru dělali cirka 3 roky. Říkají 2,5 roku asi, jo, ale tak nějak jako k těm 3 letům. No a ten Quinty, to je neuvěřitelná hra, neskutečná hra, která prostě udělala obrovský zásek taky do historie. To Quinty je považovaný vlastně za první indie hru, jo, první indie hra na Famicom, protože oni ji vyrobili prostě doma, že jo, prostě s kamarádama. Samozřejmě začínalo to teda tím, že to byl Satoshi Tajiri a ten Sugimori. A následně se přidal Yuji Shinkai, což byl programátor, oni potřebovali nějakého programátora samozřejmě, takže ten Yuji Shinkai se k ním přidal, ten vytvořil assembler pro Famicom, speciálně, opravdu sám si vytvořil assemblera na Famicom a mohli začít nejen v tom basicu, ale opravdu už pracovali trošku na vyšší úrovni. Yuji Shinkai později jen tak pro zajímavost přešel k Sony Computer Entertainment a asi možná znáte hru Kurushi IQ z roku 1998 a ta byla v podstatě jakoby na tý později pracoval právě Yuji Shinkai. Takže taky velká osobnost. A poslední součástí téhle bandy byl Junichi Masuda a ten měl na starosti zvuk a hudbu. Později teda i design, protože, ale to bylo v době, kdy už byly Pokémony, tak vlastně ten Satoshi Tajiri se pak věnoval vyloženě už tomu managementu a tak, ale potom vlastně Masuda dělal i design a vlastně i scénář pro Pokémony. No, ale byla to neskutečná prostě čtyrka. Byla to neskutečná čtyrka vývojářů, kteří začínali úplně z nuly a jejich první hra Quinty všechny naprosto ohromila, překvapila a dala jim zase další obrovské možnosti. No, aby jsme tady nebyli do zítra, jo, tak oni prostě to dělali u toho Sugimoriho doma to dělali a trvalo jim to teda ty 3 roky. A potom, když už to měli hotový, což opravdu teda musím říct, že ta hra překvapila, jo, ta je do dneška vlastně naprosto mnohem kvalitnějš, podle mýho naprogramovaná, opravdu ten komplexní prostě obsah, hratelnost, nápad, nápaditost, rozmanitost, tohle všechno je opravdu si myslím na Famiconu poměrně bezkonkurenční. Jo, samozřejmě určitě tam budou nějaký podobné hry a tohle, ale opravdu ten Quinty byl, já se nebojím říct, geniální. Opravdu geniální hra, opravdu každý, kdo si ji zkusí, musí uznat, že ta hra je neskutečná. Už v podstatě v tom Quintym, jo, jsou takový, já nevím, já bych řekl trošku prvky těch Pokémonů, ale nechtěl bych to přehánět, jo, ale rozhodně ten Sugimori do toho dával hodně designových prvků, je to fakt perfektně animovaný, graficky zpracovaný, on vzpomíná, že on s tím opravdu měl hodně práce, protože to všechno dělal na koleně sám, přes noc pak šel do práce a oni mu třeba přišli, ty kluci jako vždycky to dělali společně a to a se sešli a oni mu říkali, ty panáčky bys mohl udělat trochu větší, no a on jako říkal, ty kráso, jako trošku větší panáčkové, to není žádná sranda, to já to musím celý přeanimovat, všechno ty panáčky celý předělám, jako a ručně, že jo, prostě musí zase ten pixel art předělat trošku ve větším. Ale nějakým to jako ani neříkal, říkal, no dobrý, no, tak zase jako celou noc to překresloval, ale tím, že to byli fakt, jako, že to dělali s tou radostí, s tím nadšením, tak oni opravdu do toho investovali strašně času, strašně nápadů a byli ve 4 potom, že jo, takže každý nějaký ten nápad přines. Super.
Kvinty je taky do dneška zajímavé jednou věcí, že oni říkají, že ten příběh je velmi, velmi takový jako lidský, takovej jako z reálného světa, což se moc nenosilo, že to byly samý speciální jednotky, vojáci, ufouní, obludky a monstra a tohle. A ten Kvinty vlastně vypráví o tom, že ten hlavní hrdina je z, jakoby z rodiny, jako má několik sourozenců, má myslím tři bratry a jednu sestru. Ta sestra samozřejmě má takový jakoby pečovatelský nějaký komplex a tak nějak se o ně stará, o ty kluky a to. Takový maminkovský skoro, no, a ten jeden, právě ten hlavní hrdina, se zamiluje do nějaký holky. A vlastně ono to vypráví o tom, že ona tak trochu jako není spokojená s tím, jako že on si našel holku. Možná takový to žárlení nějaký tam je, nevím. A vlastně tu holku unesou, jakoby ty tři bráchové pomáhají, teda tři, já nevím teďka, jestli má tři nebo dva. A vlastně ty sourozenci se tak trošku spiknou proti tomu jednomu, který se zamiloval, a vlastně mu to jako pokazej. A ten svět tam je, jakoby ten základ, já vám to pak ukážu v gameplay, jo, ale je to, jenom abych tak nějak trošku popsal, ten základ jakoby je princip to prostě zachránit samozřejmě tu milovanou. A každý svět má úplně jiný systém nepřátel. To se mi strašně líbí, jo. Že opravdu každý ten svět je v podstatě jakoby na základě, jako ta hratelnost je stejná, dá se říct, ale úplně jiný chování, úplně jiný princip nepřátel, a vy se vlastně musíte vždycky jakoby naučit, jak s těma nepřátelema vlastně jakoby pracovat. A hlavně vy jako neničíte nějakým způsobem, že byste měli zbraň nebo něco, ale oni tam jsou prostě to jakoby šachovnice, prostě máte mřížku, na který se pohybujete, a vy vlastně podtrháváte ty vedlejší, jako kdybyste měli koberce, jo, koberečky. A vlastně ten nepřítel, když je na tom druhém čtverečku vedle vás, vy ho podtrhnete vlastně ten kobereček, a on jakoby spadne dozadu a spadne na tu další mřížku, a vy zase uděláte krok dopředu a zase ho potrhnete. Ale některý ty nepřátelé skáčou, takže když jsou ve vzduchu, tak samozřejmě to potrhnout nemůžete. Každý ten nepřítel v tom jiném světě se chová jinak. Některý tam takhle jako tancují jako baletky a dělají pirulety takhle jako šikmo. Pak jsou tam plavci, ty plavou vždycky jenom jakoby ze strany na stranu. Ale vždycky je to hrozně originální a vlastně musíte přistoupit na tu hru těch nepřátel, a ještě k tomu vlastně vždycky máte několik levelů v tom světě a oni se potom ještě trošku začnou chovat jinak. Takže je to fakt hrozně pestrý a strašně krásně propracovaný a opravdu teda jako klobouk dolů. Takže Kvintyho doporučuji. Je to fakt hra, která se stala maximálně populární. A vlastně aby jsme se dostali, teda doufám, že už jsem toho řekl dost, ale když vlastně tu hru dokončili, měli hotovou, tak Satoshi Tajiri nelenil, vzal Kvintyho, oni kupovali ještě jakoby levný cartridge a tam to jako nahrávali, testovali to, bylo to hodně taková kovbojka, takový punk samozřejmě. A já určitě na něco zapomenu, ale bylo je toho hodně. A on potom normálně vzal tu hru, když byla hotová, a šel do Namco. A prostě jim řekl, udělali jsme hru, neměli byste zájem. A oni jako, to Namco se na to podívalo. Ono to v té době, že to bylo v roce 89, jo, když to tam přinesli. A ona, ta hra vypadala jako dost zastarale. Jako systémově vypadala zastarale, jo? Že to byla jedna obrazovka, teďka nějaký ty mřížky, že? Chodilo se sem tam a teďka tam byly ty, ale ono to jako působilo zastarale, ale vlastně to bylo tak strašně zajímavý a obsahově bohatý a ta hratelnost byla tak neskutečná, že vlastně v tom Namku, když si to odzkoušeli, tak vlastně zjistili, že ono to sice vypadá jako jednoduše, ale že je to mnohem složitější, zajímavější, než kdyby to byla hra, kde prostě budete chodit, já nevím, přes obrovskou mapu. Opravdu to bylo, vlastně to bylo logicky akční hra, která opravdu neměla podle mýho moc konkurenci, protože byla originální v tom jako podtrhávání, v tom způsobu, opravdu pecka, jo. A když Namco prostě toho Kvintyho vydalo, tak se prodalo 200 000 kopií, jo. Že to vidělo nějakých 196 milionů korun. 196 milionů korun. To je
to je super, jako čtyři kluci, že jo, a to Namco. Já samozřejmě nevím, kolik dostali, kolik jakoby vlastně z toho šlo jim, jo, ale já to bych kecal, jo. Já jenom tak nějak jsem odhadoval, že to je odhad. To je nějak, jak jsem to tam tak jako vyčítal, to tam nikde jsem to nedohledal, ale vypadalo to, že to mohlo být prostě, no, 2 miliony korun třeba před, jako představa, ale asi dostali víc, asi možná ještě dál a dál, fakt nevím, jo, takže tohle bych nerad, ale je pravda, že v okamžiku, kdy tady to proběhlo, prostě Quinty šel do prodejů, prodával se, vydělávalo se, Namco bylo nadšený a vlastně Satoshi Tajiri a jeho parta tří kamarádů dostali peníze, že si mohli prostě založit firmu, prostě už si jako řekli tak a můžeme jet prostě profesionálně, jo. Nakoupili, co bylo potřeba, Satoshi Tajiri přišel v obleku a v kravatě, aby jako udělal takový, jako aby jim dal najevo, že teďka už je to vážný, když oni jako se trošku smáli, ale já myslím, že pro ty kluky to bylo naprostá pecka, jo. Asi nikdo z nich nějak jako nečekal nějaký extra jako úspěch, jo, to nikdo nemohl čekat. Ale opravdu to byla petelice. Takže ještě abych taková, oni říkali, že vlastně ty hry tenkrát používali jakoby něco jako slovesa, na slovesech, že to bylo založený, jo, že Pac-Man, to paku, to jako ham, takže jako jíst, Space Invader střílet, a Quinty řekli, že je rolovat, i když já bych řekl spíš, no, rolovat, spíš podtrhávat koberce. Takže to jako říkali, že to se jim líbily ty slovesa, slovesný jakoby pojmy a to, tak rozhodli se, a i když já si myslím, že to byl nějaký nápad, jako, že jo, a pak jako se vždycky říká, jak to bylo a to. Ale teda super. Satoshi Tajiri teda založil Game Freak společnost, normálně začal vyplácet kolegům, kamarádům měsíční výplaty a mohli pracovat na dalších projektech. Ale já bych dneska chtěl právě jakoby mluvit hlavně o tom Quinty, o kterém teďka jsem teda už toho řekl asi dost, a hlavně se na něj podíváme a hlavně si ho zahrajte, prosím, protože to je potřeba. Kdo ho nehrál, o hodně přišel, jo? Takže tak, já bych se chtěl ještě dostat vlastně k tomu, že oni, když vyráběli ty další hry, já jsem si tady jen tak sepsal nějaký, jako první byl Quinty 1989, 1991 Jelly Boy, potom Yoshino Tamago, Palsman, Bushi, těch her udělali spoustu, než samozřejmě došlo ke slavným Pokémonům, který opět asi nejspíš všechny překvapil, protože Pokémon se stal vlastně tím, čím je dnes, a to je neuvěřitelný, jako co dokázali. Já bych chtěl ale se trošinku pozastavit u toho, že vlastně ty Pokémoni tam byly vlastně už vidět v těch předcházejících hrách, jo. Oni, ten Sugimori, tam vlastně ty Pokémony kreslil už v době, kdy dělali, já nevím, Jelly Boye. Jelly Boye vidíte patrný, prostě vlastně už ty Pokémony tam jsou, až na to, že jsou jako nepřátelský potvory v té hře. Později v Bushi taky, tam jako vlastně už je to takový náznak toho, jakoby tam je samozřejmě samurajka a má takovýho pomocníčka, který taky jakoby evokuje nějakýho takovou potvůrku. A tak dále. Takže ty prvky tam byly, jo, už mnohem dřív, než vlastně k Pokémonům došlo. Ještě zajímavostí, která je dost často vlastně neúplně dobře jakoby popisovaná, ono je velmi, velmi častý, je, že Satoshi Tajiri jako kluk sbíral, měl vášeň ve sběru brouků, sbíral brouky. A to, že jako bylo už taková jakoby ten hlavní zdroj nebo první zdroj toho vlastně, že budeme sbírat Pokémony a že ty Pokémoni vlastně jsou něco jako ten sbírání brouků v trávě, že jo, a to. Ale ono, když
ale takhle, já to nechci nějak jako vyvracet, jo. On samozřejmě Tajiri taky potom říkal, že to asi tak jako bylo, ale v prvních jakoby třeba rozhovorech vždycky jako říkal, že vlastně ho to napadlo až při tvorbě Pokémonů, že vlastně asi v tom něco málo bude z toho mládí. Ale hlavní je si uvědomit, že v Japonsku jako, jo, je sbírání brouků naprosto běžná věc, je to vlastně součást kultury, takže každý malý dítě sbírá brouky. V obchodě máte prostě na to přenosky, máte síťky, máte různý jakový dřívka, náplně, krmivo pro brouky, takže vlastně každý dítě, samozřejmě můj syn taky už si tím prošel, tak každý dítě sbírá brouky. Ale tady to bylo trošku ještě o něčem jiným, protože když vlastně oni dělali ty Pokémony nebo to, tak hlavně Junichi Masuda měl tátu, který byl právě velmi vášnivým sběratelem brouků. A vlastně ten Junichi Masuda dělal muziku, jo. Ale zcela jistě tam právě taky přinesl, vlastně, že to nebylo jenom Tajiriho věc. Tajiri, ten si uvědomil, že to je o těch broucích a ten ho vlastně podpořil, protože jeho táta byl fakt jako veliký fanoušek. Takže to nebylo úplně, jako že by to bylo od toho Tajiriho. Ten Tajiri na to přišel až při tvorbě, říkal, hele, ono je to vlastně trošku jako sbírání brouků. Ale bylo tam vidět vlastně, opravdu ty čtyři kluci se doplňovali, takže Sugimori samozřejmě, design, ten tam byl jasný už to. Určitě jste tady viděli někde v obrázky, že tam opravdu ty Pokémony už vlastně měl mnohem dřív. U Pokémonu já chci skončit, já nechci rozebírat Pokémony. Já jsem právě chtěl mluvit o tom, co bylo předtím. Jo? A ty kluci fakt měli úžasné hry, já vlastně můžu doporučit všechny ty hry. Toho Bushiho já bych strašně moc rád sehnal, ale je drahej a zatím jsem na něj nikdy nenarazil. Akorát jsem koukal na YouTube a takhle. Jelly Boy je poměrně známá hra a trošku jako víc. Jinak oni říkali, že na ty Pokémony už mysleli dřív, ale vlastně furt jim to nezapadalo. Furt jako neměli to prostě nějaký ten jako ten hlavní takový jako systém, v čem by to vlastně spočívalo. To jako, co by to z toho udělalo zase něco úplně novýho. A to vlastně našli až v době, kdy zjistili, že Gameboy se dají propojit. Takže potom už říkali, aha, takže my tam můžeme vlastně ty Pokémony, co budou oni sbírat, tak potom můžou se propojit a můžou je vyměňovat. A to bylo něco, co vlastně bylo zase novýho. Oni nechtěli, já nevím, udělat nějakou hru, jako zase to, ale tady to jim přišlo tak zase geniální, tak novátorský, že si říkali, tohle bude zase něco úplně novýho, zážitek, propojíme vášeň sběratelskou, kterou samozřejmě jako každý fanoušek her zná, že jo, jako co vám budu povídat o sběratelské vášni, že jo, vám, no, tak jako to známe. Takže oni opravdu, občas slyším, že někdo říká, a ty Pokémony, když je to taková blbost, ty jo, to v té době, jako dneska máte online, dneska máte na telefonu hry, o kterých se dřív nikomu ani nezdálo, a tenkrát prostě ta představa vůbec, jako že normálně budete komunikovat a že si budete předávat ty Pokémony a tohle, to, jestli dneska to někomu přijde jako blbost, tak tenkrát to bylo něco neuvěřitelného, jo. A samozřejmě jsme to nezažili, nebo já to nezažil, já tu dobu nepamatuju. Hlavně teda v tom Japonsku to muselo být jako obrovský, jako všechno, jako všechny tady ty vždycky ty mánie, že každý s každým, každý den, každému povídat si, co jsme ulovili, co jsme tohle, a to jelo, že jo. To byla celá škola na tom frčila, takže prostě Satoshi Tajiri a jeho tým prostě přicházeli s neskutečnýma věcmi a proto samozřejmě dneska jsou tam, kde jsou, a my můžeme maximálně prostě děkovat za to, že se nebáli a že do toho šli tenkrát. No. A že samozřejmě nikdo z nich netušil a
díky Zébiusovi, jak jsem říkal, tak Tajiri dostal první prachy a Sugimori se přidal, udělal design, udělal obrázky a to. Taky ty mangy samozřejmě, že jo, ty Quinty manga je velice, velice zajímavá. Taky tady něco, určitě to tady proložím obrázkama. No a dneska asi končím. Já myslím, že už jsem všechno řekl a teďka je na čase si dát gameplay. A tak a máme tady Quintyho, slavného Quintyho a můžeme si... Já bych to chtěl trošku nějak v rychlosti, jo, ale zkusíme... Je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 světů. Zkusíme z každého toho světa první level, jo. Uvidíme. Ale... No... Abyste viděli, jak to vypadá. Vy máte ty nepřátelé a podtrhneme koberec a podtrhneme. A když se dotknou té stěny, tak je to zlikviduje. Tady sbíráte ty hvězdičky sbíráte. Hej, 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 ha, ha, ha. Šu, šu a sayonara. On potom zrychluje, jo. Vidíte, tak teď trochu zrychlil, ale dobrý. Sbíráte tam ty hvězdičky, hvězdiček je tam vždycky jako dost, jo, pod těma kobercema, ale já je nezbírám teďka na ukázku samozřejmě, jo. Tak tady ty nepřátelé jenom choděj, jenom, a teďka mě dostali. Teďka mě dostali. Podíváme se na jiný nepřátelé, koukneme se tady třeba na sumisty. Sumo, ty dupou, ty, když dupne, jak vás odhodí, taky jako, to. Tam to ukážu tady na tom. Šup. Tom. A odstřelí vás. Takže musíte furt. A nedaří se, nedaří se. Než dupnou, tak je musíte odhodit. A šup. Jsou tam různý tady speciální koberce, jo, tam můžete sbírat věci. Tam toho spousta, já bych ale nechtěl se právě moc zdržovat, aby jsme tady nebyli dlouho. Takže sumisti ty dupou, jo, takže když ho odhodím a čekám, tak mě odstřelí. Dáme další svět. Baletky, baletky, holohlavý baletky, oni jako měli v podstatě docela dobrý smysl pro humor, řekl bych. Ano, a baletky se točej a jsou... V šikmých směrech, což není příjemný, když jsou pak rychlí a je jich víc. Je dobrý, když ji potrhnete jak kouká, jak je nešťastná. Opravdu to kluci měli hrozně promakaný. Já, tady se objevila další. Tady se objevila další, teďka jsem sebral nějaký bonus. Tady otočíte úplně všechny, takže jí zlikviduje, to jsou takový oblíbený koberec. Tak, ahoj, tak. To je další, baletky. Aspoň tam toho strašně moc, já bych se nechtěl zdržovat a chtěl bych vám to ukázat. Tady pankáč, to ani nevím, co dělá. Co dělají pankáči? Skáčou, takže to musíte vychytat, když dopadne, když není ve vzduchu. Šup. Šup. A. Šup. A. A. Jajajajajaj, no, dostali mě. Skákaví mě dostali. Pojďte kluci, obsaví. Pojďte. A, je. Pojď. A vidíte, když skočí, tak mě se to prostě nepovede v ten správný čas, tak mu ten koberec pod nohama nepodtrhnu. Šup. Ty, jo, fakt, že ne. Já. Dobrý. Takže pankáči skáčou. Jo, plavci, ty jsou docela komický. Dáme plavce, ty plavou z jedné strany na druhou. Takže jste vlastně jako v bazénu. A je to nepříjemný, protože oni vás jako doženou, když budete ne úplně kvalitně jim to podtrhávat. Já. Už mě dostali. Zkusíme plavce zvládnout. Ty letka jdou ze zhora. Jo. Já si jich bojím. Tyhle ty speciální koberce různý, jako vždycky vás někam odkopnou. Pojď chlape, já tě chci odstřelit. Jopa. Pojď kluku. A, vyřízeno.
Ty první levely jako nejsou těžký, ale jak vidíte, stejně jakoby dají zabrat. Občas udělám chybu, ale potom je to těžší, těžší a těžší. Tady to jsou snad umělci, myslím. Umělci, jestli se nepletu, ty malujou na ty koberce. A když vám pomalujou koberec, tak ho pak nemůžete posouvat. Mám takovej dojem. Jo, tamhle už jeden kreslí. Tam už jeden kreslí, to vám ukážu, že potom ten koberec až ho dokreslí, což samozřejmě bych mu mohl zabránit, tak pak už ho neposunete. No, koukneme se na další. Mám si ukázat všechny ty postavy, tenhle to nevím, to je, kdo to je tady to sakra. Ty jo, tak ty skáčou nějak extra. Ty kráso, co s nima? Ty skáčou jako blázni, pojďte. Je, tak ty se mi líbí. No a ty skáčou fakt dost. Skáčou velice. Ty kráso. Tak jako tyhle budou těžší potom, až budou rychlejší, bude jich tam víc a to, tak ty budou docela masakr. Tak to jako ta první část docela jde. Dáme si poslední. Tamhle ta holka, tam myslím, že chodí jenom když se hejbete vy. Takový zvláštní, ale taky vždycky to přinese takový jako zvláštní věci. Jo, teďka se podíváte a vůbec se nehejbou. A vy začnete chodit a oni taky. A zase. A ještě vám potrhávají koberce, mrchy. Ty první části nejsou až tak složitý. Ono potom tam jsou různě ještě překážky, ty speciální. Bonusy a tak dále, takže my si dáme, tady jsem vám ukázal ty postavy, které tam jsou. Teď si dáme, já mám docela dost rád ty sumisty, takže si dáme sumisty. A zkusím to vyčistit to kolo a to bude dneska všechno. A když já myslím, že, jako, že mi to dá zabrat. Že ta první část, já tady budu používat ty speciální věci, můžeme se sbírat nějaký hvězdy. Aj, nedupej, je to dobrý. První level máme za sebou. I ta muzika je skvělá, na to, že je to Famicom, tak opravdu moc pěkná muzika. To se jako musí uznat. Tak pojď poslední borče. Možná, že to vypadá jednoduše, ale jsme furt v prvním levelu, pak je druhý level, pak oni se chovají trochu jinak, mají a jsou rychlejší zase, když sbíráte tam čas, to znamená, že se vám opozdí to, když se zrychlejí, jo. Že nezískáváte čas, ale získáváte čas, než se vylepší. Občas je hrozný problém, jakoby se nenechat zmást, jo, že vždycky jako se vylekám. A posunu ten koberec jinak, špatně prostě, dřív než mám a tak dále. Ne, tady to jsou ty koberce, který tam zjevují nový. Otočíme. Je, no tak to jsem si nepomohl. Jsem si jich tam nastřádal fůru. Já, nechte mě. Ty kráso. Jsou prostě některý ty koberce mají speciální vlastnosti a tady ten zrovna teda jako tam přivolal. Ty a teď mě tady zadupou do země. Jedu a nejedu. Vás se zbavím, kluci, vás se zbavím tady. Vás taky. Někdy to chce strategicky a rychle. Jeď do háje. Přes celou. Jeď. Ne, už jsou rychlí. No, ve druhém kole je konečná, tyjo, to jako není dobrý. Jeď někam, k luku medovej. Další mise za náma. Tak co, zvládneme to? Já bych to chtěl jakoby zvládnout nějak rychlejš, aby jsme se nezdrželi, protože to dnešní video upovídaný bylo docela dlouhý a tady tu hru opravdu doporučuji si zahrát na vlastní pěst. Myslím, že 9 kol nebo 10. je finish. 10,
No, já vždycky zapomenu prostě, víte co, já zapomenu. A jo, a teď, když jsem se všimli, tak už nedupou, ale skáčou a dopadají na celý zadek. Jo, takže jsou vlastně rychlejší, jsou zase rychlejší, což se mi nelíbí teda. Jo, že prostě máte hrozný problém, je, no, a oni vás nakonec stejně odrazejí. No. Samozřejmě, že dobrý strategicky nějak vychyt, no, jako strategicky mi to fakt zrovna nejde moc. Pojď, ne. Rychle, ne. Rychle, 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 nejde to. Já jsem prostě pomalej. Ty kráso. Ty kráso. No, tu jsem v bezouškově. Co já bych za to dal, kdybych se vás mohl zbavit, ale oni se zbaví mě. No, je to ale neuvěřitelně zábavný, originální, opravdu každá ta postavička má svoje vlastní, svůj vlastní nějaký ten způsob, jak vám to znepříjemnit. Já ho chci, prostě ten poslední mi nejde. No, dobrý. Nechci tě, odjeď, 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 OK. OK. Jdeme do sedmého kola, to je jako docela nervák, přátelé. Oni mě tam normálně odhazují jako švestku. Ty kráso, já tě tam jako neto. A všechny, všechny, já vás chci všechny. Já vás chci všechny do zdi poslat. Ty jako ten time, no, ten time, to prostě člověk musí být fakt vytrénovaný, teďka mi to šlo a stejně ho nakonec podělám. Stejně to nakonec podělám, musíte se přesně trefit do toho okamžiku, kdy dopadne tím zadkem na tu plochu, ale nestihne vás od... Ty kráso. Mě zablokoval. Ty kráso, já jsem úplně vyřízený už z něj. Ty kráso, no, normálně. Vás tam už je zazdít a prostě opravdu je tam spousta různých a game over, takže já jsem to nevyčistil. No, ale viděli jste to, prostě mě se to strašně líbí, ale opravdu musíte si to zahrát, abyste zjistili prostě, jak je to zábavný. A těch postaviček tam, každá je jiná, opravdu se pak změnějí i ty jejich strategie, ty sumisti, jak napřed dupou, pak vlastně dopadají na ten zadek a tohle, fakt je to, prostě kluci si s tím neskutečně vyhráli, to je prostě fakt vidět. Hudba dobrá, všechno, graficky nádherný, jo, prostě paráda. Takže to je dneska gameplay u konce a já ještě teďka doplním pár informací, které jsem zapomněl, nebo ne úplně přesně jsem řekl v tom úvodním videu. Takže jdeme zpátky do studia. Takže dneska máme za sebou všechno už skoro. Gameplay jsem vám ukázal. Pokusil jsem se to tak nějak jako ukázat rychle, aby jsme se nezdržovali a nebudu se zdržovat ani teď. Já jsem totiž včera jsem natáčel to video celý, který jste viděli před gameplayem a pak jsem ještě tak probíral, co jsem tam zapomněl samozřejmě a co jsem tak nějak jako ne úplně přesně popsal. Takže jenom bych doplnil, aby bylo jasno, aby... Za prvý chci říct, že ten vývojový kit, jak se vytvořil, tak nevytvořil samozřejmě jenom z Famiconu, ale použil starý počítač. Starý počítač rozebral Famicon a nějak to prostě z toho udělal nějaký celek, na kterým pracoval. Takže samozřejmě samotný Famicon s Basicem, kdo zažil, asi by na tom moc z toho neudělali. Takže samozřejmě domácí počítač a nějak to zkombinovali. Jo, to jenom aby bylo přesnější vyjádření, co popisovali. Potom jsem chtěl ještě k tomu, jak jsem vysvětloval. Já jsem ty materiály připravoval prostě nějak už dřív, jo. A jsem samozřejmě včera zapomněl, kde jsem vlastně získal tu informaci o tom, kolik za toho Quintyho oni získali.
Já jsem to dohledával přes vlastně informace o kapitálu, jakoby vstupní kapitál, který oni udali, když zakládali po vydání toho Quintyho, tak oni založili tu svoji společnost vlastně a ten Game Freak. A tam měli vstupní kapitál 2 miliony. Podle toho já jsem odhadoval, že vlastně ten zisk byl někde kolem 2 milionů nebo přes 2 miliony, že jsem si říkal, hledajte, určitě měli nějaký, ještě něco museli jako poplatit a každý si asi něco z toho jakoby vzal pro sebe a prostě asi to nenacpali všechno přímo do té společnosti, ale dneska jsem dohledal vlastně, že ten Tajiri se zmínil, že původní, v podstatě ten, co dostali samozřejmě od Namco, co dostali jakoby tu základní částku, tak byly ty 2 miliony přibližně, nebo něco přes 2 miliony. Ale jelikož ta hra byla samozřejmě úspěšná, ta celková částka, kterou získali vlastně od Namco za tuhle hru, bylo 10 milionů korun. Přepočtu 10 milionů korun, jo, což je pěkná částka. To jsem chtěl zmínit. Nakonec jsem si nechal, hodím sem fotku, protože tahle cartridge je zajímavá tak mezi sběratelama tím, že všechny ty cartridge, v uvozovkách všechny, ještě jsem nenašla žádná, která by takhle nebyla jakoby nepoškozená, ale prostě má určitou vadu. Ty cartridge jsou ze zadní stránky, ta zadní etiketa je na všech, zatím na všech, který kdo má, tak je rozmazaná. Proto sběratelé vyhlašou prostě, pokud se někdy, někde objeví nerozmazaná etiketa, tak nabízejí třeba 10 000 korun zase přepočtu a to, ale já si myslím, že to asi neexistuje, že to prostě... Ale je to zvláštní prostě, že opravdu, když jich bylo, že jich bylo a proč zrovna ten Quinty má tady tu poruchu, nebo tu poruchu, že má všechny zadní etikety rozmazaný. To nikdo neví, je to taková záhada, je to samozřejmě pro sběratele taková zajímavost a neustále se jakoby, já jsem si kupoval kompletku v krabičce, tak jsem si říkal třeba, ale je to nesmysl, je to samozřejmě nesmysl, ale vždycky je tam taková naděje, říkáte si, co kdyby tam prostě ta etiketa nebyla rozmazaná. No samozřejmě, že rozmazaná byla jako vždycky, takže tohle jsem chtěl jenom ještě doplnit. A ještě jsem mohl jednu takovou drobnost, že vlastně v Pokémonech, nevím, jestli jste to slyšeli, asi jo, ale v Pokémonech je jako nějaký ten tajemný Pokémon, který takový bájný Pokémon, který ho jako hledá a vlastně ten nápad toho tajemného Pokémona vlastně vzniknul takovou zvláštní úplně jinou paralelou, že právě Satoshi Tajiri jako kluk tak hledal v okolí nějaký takový bájný retro obchod. Říkalo se, že tam někde je malej retro obchůdek. Oni tady ty retro obchůdky teda existovaly všude možně. Ale vždycky si asi někdo zase něco přemyslel a vlastně vznikaly takový ty legendy a byl bájný, malej, někde zastrčený, nikdo nevěděl kde, vždycky někdo jenom tak jako, že někde to, že tam jednou zabloudil a že tam měli krásné věci a tohle. No a on vlastně tady na tom postavil právě toho jakoby toho záhadného Pokémona, že vlastně jako malý kluk hledal tady ten záhadný obchůdek. To je jenom taková malinkatá třešnička na dortě, kterou Tajiri vypráví občas a to je dneska fakt všechno, kluci a holky a všichni. Takže mějte se krásně a příští sobotu na viděnou. Čau.